Získají dovednosti z práce s lůžkem, orientaci po oddělení, základní hygienické dovednosti práce a komunikace s pacienty. Učí se to celý den a je to přibližně 8-hodinový kurz. Dbáme na to, aby si to opravdu vyzkoušeli, dbáme na to samozřejmě, aby drželi rovná záda a bylo to zdravé jak pro ty pacienty, tak pro ty vojáky. Tak především jsou to nemocnice a pak také sociální zařízení. Konkrétně tato skupina bude nasazena do domova důchodců.